Lidi, vítám vás u dalšího dílu Forsaken Gameplay. Tentokrát tady máme jednoho nového člena z minulého dílu, který to bohužel nestihl. Velký potlesk pro Heliho. Jo, super. Ok, jdeme hrát. Já chci dělat ten generátor, Nube, vypadni. Okay. Zabij ho, slešni ho. Okay, čekej. Opakuj to. To bylo close. Lidi, pokud jste viděli minulý video, tak víte, proč všichni máme Heartbroken šedlecky. My jsme totiž Forsaken květli a pak jsme to nehráli zas, takže 100%. Ne, prosím! Že jsem tak hrozně Jau. Mluvím, že teď dělám 3 hodiny za ten skin, ale skin. Dejte si kuřátko, dejte si kebab teda. Můžu. Do you actually think you can defeat me? No, ten kebab byl dobrý. Yummy. Dej si kebab. Dej si kebab. Ještě jsem si ho dal. Dej si kebab. Dej si kebab. Má. Dej si kebab. Vajco. Guys, help! Send help! Why me? What I do? No, To měl být baseball, to měl být baseball s tou novou. Shit. Čau. Ky. Mňauky. Dej si kebab. Dej si kebab. Dej si kebab. Já si taky dám kebab. Yummy. Bro! A to zase není tvoja. Jak ho to vzalo? Why me? What I do? OK, bro. Díky. My jsme tak dobrý, bro. Čekaj, Trás. Ne, Musí být kompilace misí. mě to dává 21 XP. Co to bylo? Zabil předtím, než to kolo zemřelo. Ale ne. On ji zabil přesně tu chvíli, když tam bylo 0 sekund. OK, guys, jsme cooked. Jsme cooked, je heli killer. To můžeme stát rovnou. Jo. Lidi, jdem si vzít toho tápa, jak jsme říkali. Jo. Kámo, Ne. hej, 4 cápci být táp, kámo, proti nějakému killerovi, to nechce 4 tápy prostě. Ty kráso. Everyone. Jo, postavíme si hnízdo. Jo, kámo, hnízdo, bro. Já jsem vám chtěl dát jednu radu, ale jak jsem killer, tak já vám ji neřeknu. No, jsme jenom my 3. Nedávajte tripajny hnedka vedle... Kde dáme hnízdo? Kde dáme to hnízdo? Nevím, až po mně nepůjde tenhle. Nevím. On je targeter hrozný. Kámo, to je nefér. Hele, ty to kazíš, to video, ten content. Eli. Žádný tápové u mě. No chance. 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 Chance.
Jako chance, nebo chance jako chance? Počkej, my si... Hej, co na to říkáš? Co to ne, já mám Metronet nového. Really, bro. Pojď za mnou, já ti dám kam drát rip mineu, pojď za mnou, dej jí... Shit. Kolik stojí laptop ten vysvětlar? 1000. Jo, aha, tak to je drahý. Ne, nech Jo. mě. Zdej Prosím. to už. Zdej to. Prosím, ještě nevyšlo Doors Floor 3, prosím. Kámo. Prosím. Tak dej Alt F4. Ok, čekej. Tak. Zmizel. Snad nebudete mít full server. Position inline 5, tak. Kámo, ty jsi To bylo přesně v plánu. Na server hopujte, já si vyčkám. No, už jsem se dočkal. To jsme ani neměli v plánu server hopovat. OK, to je dobře. Dávám trip miny dobře, ne, hele. What the fuck should I know? Nejméně tápa. No nic. Okay. Okay. Tak Okay, jo. děkuji za free XPčka asi. I guess. Nenávidím toho mapu. Já ji miluju. Proč? Protože si se můžeš dát dobře trip miny. Já jsem kouk, já jsem hitnul 0. Ajajaj. Já vím, kde je noob. Last man standing. Think this is zing. A pak si jen to všichni to tápa. Pulsky plus. Aby Jo. byl dobrý content. Dark Reaper, kámo. Vemte si ho taky, hej, pokud máte Dark Reapera. Máte Dark Reaper, lidi, vemte si ho, pokud ne. Creepera? Mangy a Hali. Jo, mám černýho creepera. Vemte. Jo. Co mi to Ok, tak rychle. poprosím si ho. Stejně ty peníze potřebuji jenom na gesta 666. A to mi furt mám 2000. Tam na začátku Let's nesem... make this quick. Tohle... Ten si to neužije, bro. Rip mafioso. Jo. Jestli si postavíme hnízdo. Jo. Ne! Ne. My jsme... Začíná to! Rip miny, bro. Už to začíná, bro. What, já kámo? Já jsem trip mine, jestli máš. Jo, nemáš? No, tak ji dám já. Let's go, W. Elliot. Pojď tudy. Švýca. W. Elliot. You didn't see nothing.
Yes! Dostal moji trip minou. Stejně mě targetí, kámo. Já ani nevím, za co mě začal target, já jsem jenom řekl, ať Ne, jeden člen kultu je mrtvý. Teda ne kultu, armáda. Už jsem si myslel. Ok, to Eliota může nechat umřít. Ne, prostě mě už dvakrát snažil. A plus potřebujeme nějakýho pera. Kde chybí trip mina? A dva nebo tři jenom na celý mapě, a to je úplně nestačí. Fuck. Dobrý, dal jsem, no. Jo, to nevadí. Dobře, tripwiru. Ona teďka tamhle vybouchla, jaj. Wait. Já budu další target. On ví, že umře, takže naposledy. On to nějak přežije. Budu se dostat do města tápu, kámo. Teď je safe. Jo, kámo. My jsme jak krysy, kámo. Blue Carnival, spíš Táp Carnival. Táp Carnival. Kámo, já dostal 39 level z toho. Jo, bychom se jmenovali Black Tap. Jo. Black Tap. A my furt natáčíme. Jo. Jo. Mě zapomněli. Ridiculous. A on to prostě zdává, on prostě triggeruje ty tripwiry. Všichni jsou táp, kámo, ale úplně všichni. Bro. Hej, minule to bylo Heartbroken Sedlecka, dneska kámo tápové. Kámo. Johnny Doe. Johnny. Johnny. Kde si postavíme hnízdo? Dávejte to všude, kde bude lupit a tak, kámo. We are getting ready, bro. We are getting somewhere. Pojď po mně. Vidí tam tu trailu. Dejte sem někdo tady dolů. Trip minu. Jeď. Fuck. K těma ty třem triplej ho nabejtit. Bravo. A ještě nahoře tam je to. Bouchni. Kámo, to jsi neřekl, to se bude muset vy to. No. Musí se to vy to, kámo. Mengi si jít za víc práce. To ujelo. Bouchni. Hej, mám říkat celý zbytek videa? Ne. Wait. No. Nejsem takový. Yeah. To jsem teďka řekl, prosím, katni z toho videa, prosím. Jo. W heli. Ty kravičko, kámo, kolik je tady těch trip mine? 5 z 4. Killer. Trip mine. W ta. Já tohle miluju, bro.
Jdeme pojď. To hodně další majnu. To je fajn. Já nemůžu. To je tak skvělý. To je až moc Lidi, pokud se nudíte ve Forsaken, tak si vytvořte armádu jakéhokoliv survivora, kromě Tafa, teda ne, kromě Nuba a Encenuma. Nebo i když... To by zase otravovalo toho killera zase v jiný. Dobrý, vyhráli jsme. Tohle bylo docela easy. Jo. Tápy prostě nikdo neporazí, kámo. Jo. Kámo, já nechci být další killer. A bude někdo jiný. Čekaj, dáme si Disable Being Killer na to. Ne, to zas nechci, já chci zas dostat nějaký levely na to. For takhle shift lock, Nebo tak já se tam taky nevypnu, ať vyčistím. No, tak já. Já si nedám Disable Being Killer. Ne, on bude killer! Nothing can save you now. Kámo. Save Jo. you now. Kde si vypnu ten epilepsy, no to není nic. Prý Legends never die. O to chci vidět. Jo, jdeme zabezpečit, modrá raketka tam je. Okay. Bazar, jde po mně. Modrý Johnny jdou. A jsem mrtvej. Ne, přišli jsme o nejcennějšího člena armády. Dělej, pojď do městečka tápu. Ne. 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 Kde jde? Oh. Spike. Já to potřebuji! Please, speed, I need this. A vy se svojí Moje tátou máma je chci trošku pomoct. bezdomová. Bydlím s mým tátou, chci jim pomoct. To je tak skvělý, kámo. On tady za mnou běžel, neubral má ani život. Kdo nemá rád? Pojď sem. Hej, má voice chat. Nevím. Jak se jmenuje? Jo, mělo by. Zeptej se. Počkej, já vím, jak to zjistím, jak se jmenuje. Jo, má. OK. Myslím teda. Já nevím, jestli to tak Okay. jako. Já jsem mrtvej lidi. Please, speed, I need it. Jaj, jsem mrtvej. Střih? Ne, bro. To jsi neřekl, to se vystříhne, bro. Jo, kámo. To se klepne. Ne, kámo. Nechám to tam, ale vystříhnu to. Ne, dej to, zabluruj to, nech tam jenom, aby bylo slyšet to G. Jo, kámo, no právě. Ten sápot, jemu se fakt nelíbí ty tripminy, bro. On má halucinace, kámo, on neví, kde je. Jo. Vyhrál jsem pro vás. Ok, jaký jsou reakce v chatu? Bro, I hit that trap. Kámo. Já si myslím, že ten trapný karatní. Tough army forever. Kdo bude teď killer? Oh, ne! Ne! Ne!
asi já. Počkej, já mám, jo, dobrý, já mám 10, ale, já mám 10, kámo. No. Oh no. OK, bro. Příští kolo jsem killer, to se neužiju. Já pak po tobě, shit. Ten zmatek, kámo. Amo, co jsem dělal, bro? Pojďte sem! Super satřiadába. Hej, jdeme potom všichni do sekary. Hej, mohli bychom. Potom půjdeme všichni do sekara. Pak ještě někdo zakáže pak. A nějaký skin potřebujeme. 6-1. 6-1. Viděl jste ten klip? Jo, viděl černot. No. Jo. 6-1. 6-1. Na nový mím pro všechny ty lidi, co tyhle ty hovna dělají. Protože si měli sehnat od 9 do 5 práce. Hej, 68 jak se díval, je 6-1, že se stala mím. For a 6-1. Kámo. Škoda, 68 zatím neměla ten highlight. 6-8. Musí udělat TikTok účty a začít tam dělat 6-8 videa. Jo, kámo, 6-8. Kámo. 68. 6-1. Já rozuměl 6. Přibližuj se k němu. Lidi, pojďte do toho středu. Tady je tolik tripmine, který jste ještě nevyužili. Kde je ten střed? No, tady u těch rukou. Pojď. Oh, Kámo. ten dostal. Hele, zkrátka nebude fungovat, kámo, tam je taky tripmine. Boom! Ten mě máme hitnout. To je tak skvělý, kámo. To je fakt miluju. Boj se. Fucking glowing Ježiš, já mám umřel. Ne. Don't die. Level 40, let's go! Wheel of Death. Bro, já ještě získanu milestone 5. Jo, tak jdeme všichni ty. Jo. OK, počkej, ale já budu ten killer. Zrovna. Bro. Kámo. Já budu zrovna killer. Ne. To si neužiju, bro. 6-1. Kámo, jsou vátky. To jsou tady hádky teda. Mezi Táfem a Dusekarem. Jdeme do sekara. It's another party with our Dusekar army. Tak schválně, kolik jich máme? Please, me, I need this. My mom is kind of homeless. Já mám 2 tápy. I live with my dad. I want to help her out. Shit. OK, bro. Proč to dělám, bro? Já jsem tak nezrovnej. Já nevím, pokud mám jít první. Po mně ne, jdi po těch tápů. Jdi po těma tápama. Pusky. Jdi po těch tápech. Pusky. Bro! 6-1. 6-1.
Za co, kámo? 6-1! 6-1! Hej, je 6-1. Musím nech ho bejt. 6-1! A co bude Swan, víš? My se jmenujeme Svanové a my jsme 6-1. Jo, půjdeme, všichni jdeme čence. Čence určitě. Určitě ne. Jdeme Dusekara. Dusekar on top. Six one! 6-1! Hele, těší. Zajímavé, mě hrozně zajímá, co budou guest Češ. Bro, jak mě můžeš furt zapovat, když se schovám? Ty vás jsou 4, kámo. To nevíš? Už máš másnou 4. Ne, to je Dusekar má másnou 4. Jo, a jo. Nice. Jo, víš, že vlastně, ono to bylo takhle, oni byli Dusekar a ještě vždycky bylo všechno, ale v Milestone není prostě on toho. 1x zabije šidlec. Please, me, I need this! My mom is kind of homeless. I live with my dad. I want to help her out. Kámo! To nedám, vy jste moc dobrý v tom lobíčku, bro. Too bad, so sad. Wob. Já se nestěžuji, jenom říkám, že jste moc dobrý. Swan. Nehealuj ho furt! Teda healuj, jo. Chráň ho. Her? 6-1! Je to chill, man. Je to jenom hra. Jak mě ten furt zapuje? Dusekar nějaký. Nevím přesně jaký. Jako ještě dal bych asi poslední hru nebo 2, nechci to stříhat po 3 dny v kuse. Okay. Please, me, I need this. My mom is kind of homeless. Myslím, jak se zastříháš do videa, protože jsi takový bambu. I live with my dad. I want to help her out. Ach jo. To je otravný, bro. OK, jdeme tápy. Já jdu tápa, kámo. A nebo buildermany. To vlastně nepůjde moc. Pojde. No, budou muset být furt od sebe. No právě. No. A nebo počkej, dáme vyvážený buildermany a tápy. Tak jo, tak já jdu buildermana. OK. Já taky. OK. Já jakože budem tápit. OK, bro. My zabezpečíme ty centriny. Tak kde mám slun? Ty to vyhoďte jakoby. Magic. My na to položíme to, my na to. Ne. Centrinu. Dej OK, všichni poslouchali. Všichni poslechli. Good boys. Hej, hodíš ty
Nejdřív mají... Hej, hoď sem, Jo. hoď někam sem tak, hoď tady někam. Sorry. Ne. To bolí, nepovidí. Kámo, to bude nemožný to vyhrát. Ahoj. Laguju se. Ne, Mengi. Jsem mal s tom 4, prosím, nech mě žít. Prosím. Podívej se doleva. Please, Podívej speed, se I doleva. need it. Podívej se doleva, Mengi. Podívej se doleva. Ne, tu druhou levou. Jsi zlej. Ne. A nejdu Buildermana. It's time to rest. Hledal jsem ho dost dlouho, tak já jdu to. Jsi angstatus. Nechte mě targetovat v klidu. Myslí být nějaká Krysinda a zombie a štupici. Účastní kámo fakt. Skupiny. Co to je za target, bro? I gotta do what I gotta do. Já budu AFK. Nemá z vás někdo medkit? Fuck. Ne. Tak zeptej se Buildermana o Centrinu, teda o dispensera. Protože ty ho vraždíš teďka. No, stále se můžeš zeptat, ne? Třeba ti ji postaví. Pořád se ho můžeš zeptat, by the way, jo? Mhm. Svatý Spektre, prosím, oživ nám zase toho Buildermana, aby nám postavil Centrinu. Bro. Revive. Svatý Spektre, give me revive, plsky. Oh. Ne. Jo. O. Na. Ne. Ja. Na. Please, speed, I need this. Shut the fuck up. Shut the fuck up, bro. Shut the fuck up. Poslední sekunda, bro. On si dal medkit. Jo. Proto. Takže lidi, děkujem, že jste sledovali toto video. Jestli chcete, aby jsem dal do popisku vaše kanály, nebo ne? Jo. A jo. Okay, tak když tak můžete omrknout jejich kanály. Jsou určitě lepší než já, takže asi tak. A pokud chcete part 3, tak napište do komentářů a musíte na tomhle videu bude, pokud na tomhle videu bude tak 20 lajků, tak udělám part 3. Takže je to vlastně na vás, takže čau.